Takže ahoj, tady Natila a vítajte u nového videa. Tohle video bude o mých slizech a jo, prostě, že jsou úplně hrozně boží a když tak vám dám i do pomisku návod. A už to nebudem opicávat a můžeme jít rovnou na to. Takže první sliz, tady mám takovýhle modrý, je úplně božský. Trošku se lepí, ale je božský. Je klaky a je úplně. Další sliz, tady máme takovýhle limetkový, nevím, co to dá říkat limetková, ale taková svítící limetková. Je úplně megasticky dobrý. A takže tohle jsou mý dva slizy. A i tohle. Tohle je taky hodně větší. Takže je takový hrozně velikánský. Obrovský, úplně hrozně. Pak tady tomu je hrozně velký. Takže jakože takhle. Takže já doufám, že se ti tohle video líbilo. S mojimi slízkama. A u dalšího videa čau.